Kapitola sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, geometrie, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Narýsujte podle zadání. Zadání je tady dole. Přečteme. Vyznačte body A a B. I hned provedu. Narýsuj bod A a zde bod B. Pokračuje čtení. Narysujte jednu přímou čáru, která prochází bodem A a neprochází bodem B. Takže když si vám pravítko, tak přímá čára má procházet pouze a jenom bodem A a do bodu B ani náhodou nezasáhne. Takže prochází pouze bodem A. Druhé rýsování. Vyznačte body C a D. Provedu, i hned udělám. Rýsuji bod C. Rýsuji bod D. Vy je můžete potom narýsovat, kam by chcete. Narýsujte jednu přímou čáru, která neprochází bodem C. A prochází bodem D. Takže přímá čára se bodu C vyhne, ale bodu D ne. Neprochází to písmenkem, ale tím křížkem. A ještě středem toho křížku, čili tím bodem, to je to místo, které nazýváme bod. Prostředek toho křížku. Třetí rýsování. Vyznačte body E a F. Bod E, tak pojmenujeme. Bod F. Narýsujte jednu přímou čáru, která prochází bodem E a současně prochází i bodem F. Tak, musím procházet oběma. Takže tady si musím pro pravítko protáhnout. A teď, no, tak malinko nahnout. Ještě trošičku. Vy to taky budete poctivě a důkladně proměřovat. Tak doufám, že jsem se trefil. Uvidíme. No, ještě by to chtělo přesněji. Nevadí. Takže tato přímá čára prochází jak bodem E, tak bodem F. No a tohle tři, čtvrté, no tak to už si zkuste úplně sami.